Takže čus lidi, zdraví a Skubia se mnou je tady dneska. Čau lidi. Ens. A snídáme u prvního dílu tohoto Terex. Přesně. A s čím půjdeme prvně? Nevím, já si vezmu asi sedmičku. Ok, jak já beru Black Prince. A jsem připravený. Jo, počkej. Počkej. Já jsem vůbec Jsem připravený. No, konečně nějaká normální mapa, dneska celý den máme hrozný mapy teda. Pořád se dokola střídají 3 mapy, tyjo. Jsme dneska hráli, ráno přes 7 hodin ráno jsme hráli. To jste měli, to byl Himmelsdorf, potom tam byla Karelie, potom Zimmer, Himmelsdorf, Karelie, Himmelsdorf, Karelie a takhle. Furt dokola. Mám z toho hrabalo. Jednou malinovka. A my poprvé máme za dnešek tady tu mapu. Kámo, je to jenom na 24 fps. MG. To je špatný. Budeme muset nějak vyřešit FPS. No, jako jde to, víš co, já se na to ještě snad koukat. Ne, oni mají zase půl Škodu, to je 40. Zase, buzeranti, určitě vyhrajou, vždycky, když máš Škodu, tak vyhrajou. Ano. A my se hlavně líbí takový ten nebo jak se jmenuje, jak je prostě víc co. Jak je úplně prostě široký, že já, kdybych měl Churchilla, tak bych mohl mít vedle sebe 2 Churchilla, 2 široký, stejně jako on. Třeba v příští bitvě to bude. Bude možná, no. Tohle video nevyjde ještě dneska. Takže nic. Takže vyndám co nejdřív na YouTubeko a... Neradím tohle pouze schválně, protože... Jednou vlastně se natáčel já, pak natáčel Kuby a pak vlastně zase já a tak dále. Jak znáte to, taková ta klasika. Když mají 2 členy. Doufám, že tady moc nechcípnu, tady většinou se mi moc nedá říct s Churchillem. Jo, no, jak... Teda s Black Prince, Black Pricem. Já jsem tady tyho napravo Už říkám Black Prince. Tak to jsi měl vědět, já jenom věděl tady takhle na den, jak vás střela. Jo. Viděl ten stejný tady. Zvlášť tady v tom futbolíčku. Teď se nademil taková. Jo. Já jsem odhalený, to je debil, voda, všechno prostě. Nechápu lidi, kteří vědí, že potřebujete někam jet a nasenou se vám to. Já úplně nesnáším. Ty tamhle pan Ensino vraždí. Lidi bych nejradši nepouštěl na nic. Máte celou hru v hajzlu, protože tyjo, tohle vám vůbec nechutí hru, jo. Kolikrát jsem mě nebo stalo, že protože jsme do nás šli, takže potřebujeme couvat. A za náma schválně nás blokujou, že jo, snad. A za nás se postaví tank jako kráva, který je jak neodtlačí. A moc nesklopím dělo, to mě tady štve. Že Angličani moc nesklopí dělo a Rusáci. Jo. A tlačíme docela. Co jo? Já jsme si nebyli toho jednoho osmičkovýho, takového lajta. Sakra nedostal. Jo, pojď. Shit. To bylo trošku zbrzdý. To asi to stahuju. Kámo. Kláso tam loupají, kdyby to jedno děvka. Jakých tam je? Aha. Nemám rád VKčko zepředu. Co ty tam nahoře? Tohle to VKčko má jenom 50 hodů. To je špatné. Monk. Ale ne to naše. Monk. Já tady nevím, Skuby, podívej se, já to nemůžu být tohle. Cípni. To nesnáším, když nejde skrz pančíc. Naštěstí tohle docela vydrží střely. Kritický zásah, já. Do prčic! Já jsem tam... Jasně, že ho to bude bolet, ty vole, ještě mě, aby to bolelo. Tam jeden, valíme. Valmerk! To to moc nevalí teda, aby... Kruciš! Já nesnáším. Když vystřelím tyjo, tak vystřelí někdo první, že jo. Valíme se. Pojď sem, Encík. Pojď tady takhle vedle mě, že jo. No spíš tvoje. Jsi starší, takže já spíš tvoje. Pravda. Ne docela to. Bude dítě, jak já.
Se mi líbí to odpovědění těch pásů. To fakt udělali pěkně, tady to hádá. Já se ale pamatuju, jak jsme přesně, já jsem natáčel ten vár, tak to jsme nedali, nebo dali, ale to jsme to smazali, protože nám nedošlo, my jsme natáčeli a i vlastně... To nebyl War Thunder. Natáčeli jsme War Thunder. To nebyl War Thunder. To byl War Marisa Farming. Aha, takže počkej, ten War Thunder to vzdalo, jo? Jo, ten jo? Protože ten nebyl, ty zóny měl asi na celý ploše. Jo, právě, jo, máme celou plochu. Ale vzalo ho to, je tam. Tam ty dva věci nám... A tenhle to je taky expert, on něco natočí a nekoukne se ani na to, prostě tam hned hodí a... A teď jo, to musí být. Musí být, ale... Teď já... Jo, to je 28 ze předu, to chci vidět, jaký proběž. Děl střelec to, kámo, pěkně. Pěkně, pojď, Jezus. To ne. Pomoc spojencům, asi jim nebudu pomáhat, tyjo. To je logika. Dáme ještě jednu? Jo. Jo, dáme. Dáme ještě Já jednu. si vezmu asi svoje oblíbený PZčko. Okay. A nebo kávej na S. Tady vidíte, jak se málo dostanu. Nebo si vezmu kávej na S. A ne, já si vezmu PZ. Vem si co chceš, já si vemu... Typa ne. Stuga? Co si mám vzít, kámo? Ne, to je jedno, já jdu s PZ. Jo, tak já jdu se Stugem, ale počkej, já si ještě dám jenom... Já mám PZko, to je snad nejlepší to dělo tam prostě kolikrát jsem myslel, že je Činuka, jeden Česko nebo 5, jeden nevím kolikátkový je. Ale nějak 500 životů, ne? A jak já jsem jenom přišel, jak jsem úplně na těsno. A on začal vystřelit, tak jsem střelil a bylo to na ránu, to bylo hodně velký chyb. To je to. Tady jak vidíte, vlastně v těch tabulkách na skupě, tak jak je to první to 0, pomočka 1 nebo čko, já nevím, co to je. Tak ten je stejně velký, už široký jako 2 čerčové sekvičky vedle sebe. Co mě zajímalo? A to je jedna z nejmenších verzí. Jo no, byl čerčo jednička a Ta nejmenší. stopů se já si myslím, že by se předně vešly 2,5. Si myslím teda. Kolik ne? Vem si, že pokud je čerčo jednička je ještě menší. Nebo užší než čerčo 7. Určitě, protože nemá ty boční pláty, že jo? Vlastníky Se takový. tam Tomikátor. Tomikátor, což debil. Kámo, to je Tomikátor. Nesmí zapomínat. Ještě jak se to laguje. A tu četrnu. Co chcete? A jdu tady na pláž. To je taky. Obsadíme vlastní základ. Se valím za tebou. To doufám. To na mě narazilo. Tam se poškodil. Wow. Scooby-Doo. Shaggy už se valí. Co tam dělá ten stuk, ty? Tohle Shaggy seděl. Myslím si, že by se nebál. A já jsem jakoby, bych to řekl, ne napodobení na Scooby, chápeš? To je tak, že mi to napadlo, a ne, že... Ale Scooby se nepochvěděl, ne? Jsem bezpečný. Je nároveňka. Ale Encino, Jak nás to mohlo bolit. já vím, že jo, ale... Tamhle to je krása. No, není! No, co vím. Boing. Tady to, kámo. Prčic. Já neposím stuka, to je váj. Cípni! Kámo, naraž do mě ještě jednou, vole, a zabiju tě. Co se ten cpeš, ty jo? Aha! Jak? Takže do nás jdou zezadu. Bude.
Prostřelím tvoji AT8. Já nemám Vezměte to AT2, ale... To se nesmí řečit. To prčic! A sada mi zabral jsou stovka. Mamhle čefí. Bacha, zleva jsou stovka, jo, teď taky jsem tam. To je bomba. Já tam zrovna jedu. Byla ona? Jo, krása. Scooby zdrhej! Ty vole, A kam? tam si dají utíct. Já to vyjedu, ne? Neznáš. Jo. Ču na to, kámo, to jsou speedy. Co jsem zavařil motor takhle, ale asi... Teď musím dělat pás, No tak ještě bylo. Bylo špatný. Hej, koukej, co píše v chatu, ten mladý 22 pojebal vás pes, a já najednou, kurvy. No a co? Tak jako co bude to, tak jako většinou tady mají být studio najednou. To je jeho problém, vole, se ty vole tak má jezdit s někým, vole. A nestěžovat si. Si tak, takové... Kámo, říkám si... Dáme se jako bytku? Můžem. Střebit původu. Já jdu z něho střelete. No, já ne. Málo akce. Málo akce ve filmu. To jo, ale zase co? No, víš co? To jsem si taky viděl. No. Ty máš pětkový, že jo? Co jo, já jsem tohle vysoká jedna. Jsem typa, ne. To se dám. Ne, to ne. Co vemu tohohle typa. Tak mám si ty trojkový pošahance, ne? Trojkový, jo? OK, já tě prdel. Třeba... Asi to jasměl. Jo. Tohle je síla, Když vám jsme mohli říkám. dát poslední bitvu, kdyby chtěl skávit, ale já jsem mohl to zase ukončit dneska. Co? To bude takový kratší díl, třeba budou díly i na, já nevím, půl hodiny, jo, ale tady to je... Budem dělat streamy. No jasně. Jo. Dáme stejně, že každý let. Jak by se latkali lidi. Oh. Kde seš, Encino? Já se velmi Za musím mnou. video s parametry. A víš co, jo, to se dá jenom do okna, ten farming. Mně to nedošlo ani. 10 metrů za tebou, bylo 10. Se neřeší, já mám špatnou orientaci, Já chápeš? jsem u tebe 20 metrů, myslím, že je to na 20 metrů. Jo, je. To je víc možná. 30. Není, mě to ukazuje 20 metrů. Jseš lemra úplná, kámo, vypadni, vole, to ode mě, ty neznám, hele. Já jdu tam nahoru. Jaký? Prý jsi úplná lemra, vole, tě neznám, já jdu nahoru, já taky. Já jdu hej, počkej, to mě střílel ten náš jeden. To mě střílel to médium trojka. Nebo zabij, ne? To děláš vždycky u všech. Jo. Nehajnou jsem jak... To jsem musím všechno zmenšit. Tak když jedu bez těch, těch nápověd a bez těch ukazování, co kdo má mapy a tak dále, tak se mi to zeskočí ze 45 fps na 20, na 30. Je to jako normální lidi na 60, ale ten na tu četr to rozbere. Ne, nic nemusí řešit. Prosím, co já jako se za mnou chce médium trojka, to do mě na údo. Je jenom kolem mě, tady to do mě střelí. Chtělo, proč ne? Jsi chtěl. Pojď za mnou, kámo. No, ten nerážový. Asi si dáme boj. Počkej, já tam za tebou skočím, tamhle tu. Jsem válčit ty vole v četě. Ale skoro nedělá, protože skáče tak poutne. No, víš co, to se podá. Se volí. Kámo, ani život mi to neubral. Si nemusí také dovolené do mě nepůl. Vidím.
Pěkně. Sereš. Já vím. Mě serou úplně tady pomalý tanky. No ani ne. Si užiješ cestu. Už ten cruiser 4 nejde sem dolů za náma. Co nechce? Nevím pomoct. Zkusil tam se dá ještě vůbec sám. Ne. Ten vypostal 2% má. Básíku, vole. Co to vůbec neví. Dederiku sereš, vole. Mám 2, tyhle. Cípneš. Já jsem stál jenom tady na tom kopečku a ty si musíte naším, jo. Musím, protože mě to nesklopilo dělo. A já jsem stál tady na tom kopečku. Ale ty jsi už byla sračka, kámo. Na té 18 mám to samý dělo, tyhle sklopím. No protože jsi byl na kopečku. Jeden ten byl tam, Nespí řešit. hned a ten druhý byl za kopečku, jenom že couval. Kámo, jedeme bomby. MC no a skůry. Mají taky lidi, To se mi líbí, to se dobře kempí. už je jenom 5. A nás taky. Poletěnci za skůry. Nejsme Encino! Jseš ty. Nezapomínej na svůj osud, který ti dali levné babky z Kauflandu. Já sám svalím dolů, jak kolik to tam letí z toho kopce dolů? Moc ne, si to podle No. Já se vidím, ale na základě. Dobrý nápad. Jo, další díl. Teď. Ani nestačili střely. To bylo nice, jo. To ten cruiser 4 než jak já. Jenomže dopředu nejede, protože on se tam bojí. Já tam nesmí ty. Ne. Ty budete základnu. Braňte základnu. Ty vole. Jeďte tam někdo No vole, oni jsou jenom lehký. Proč ten lehký odsaď zdrhá? A my vyhráme, nevyhrajeme. Jo, vyhrajeme, je doženeme. Mám tady zůstat? Jo, zůstaň tam, já tam jedu ještě, ale zůstaň tam, dokud tam nebudu. Musí být jistota. Jo. Kámo, z boku, bacha. Vyhnali jsme je. To prdele! No, buď tam. Kámo, 3-3. Ne, už neobsazuju, už jsem jedl. Viděl se mi začíná líbit. To. Bacha, tady je ty. Vidím. 8 má jenom. Ne, já ho dodělám. Prdele. Úplně nesnáším, jak ty věci, ne? Jsi tak posranej ze mě. No. Co? Já mám 100 a ty máš 8. To je smutný, co? Řek. Tě zabiju, kámo. Ale máme nejvíc skillů ze všech, ale kdyby nebylo nás, Ty máš nejvíc skillů, no nech mě být, ty vole. Nejsi můj kámoš, vole. ostatní měli po jednom po dvou. A ty 3 a já. Já jsem tam viděl. Kolik máš? Já dostanu jenom 469 hvězdiček, jo. Já 320. Já mám práci ve zbraní. Nebo nějak tak. Práci ve zbraní. Já mám účinnou palu. To je dobrý. Rozpadování. Takže lidi, já si myslím, že to pro tohle video stačí. Myslíš, ale ještě jednu minulé. Myslíš? Jo, dáme musím OK, tak s čím jdeš? Já z KV na S. Nebo z PSF, KP, FV, 4 auta. Jebak si, co chceš. 5 kodů. Ne, to si děláš prdel, On totiž Encino nemá keše. bez kešu. Já mám 8 000. Co vemem? Já to si koupil nový tank. Já Tohle? jsem bez kešu. Chci všechno vyzkoušet, tak dáme tohle.
To je takový sniper, ale hrozně malý Já kámo. jako bitvu a budem to videa už Encita s Kubitem taky. Už je 12 oběd. 12 oběd. 12 hodin. Ty 12 oběd, ty vole. Kámo, jako je 12 oběd. Tam máme Black Prince a Tigry 1 a E20. Kámo, jsme v hajzlu, takhle ti to řeknu. Prostě ten poslední matchmaking v Revolku je totálně na hovno. Ne, totálně to nevíte. To nevíte lidi občas. Ať se vysrat, matchmaking, Blood Mortal, ten. Ty máš tam tanks, kámo. Váhy ten. Já jsem dneska na houbička. No jo. Cože? Ty fatuješ. Jsem dneska na houbičkách, no. Tady se spolu sedíme na sebe a máme houbičku. Namáčení v lihu, ty vole. Petrolej. Sakra, teď se natáčí dá hodně pomalu. Samostranné tyčka. To pršit. Couvám. Ty už to schytáváš, jo? Jasný, no. Já to s nimi nejde moc, to je 3-4. Takhle brzo? Ty jsi ani nevěděl. Jo. 2 metry. Jo. Mám 50, ne? Jo, jako to... Mě bych místal 50 přesně, procent. Kolik mám? Nevíš, že mi tam teď. Dobrý. A zase já to schytám za něj, tyjo, nechte mě být lidi. To se kouří celou dobu, ty vole. Konec! Tohle je můj konec, lidi, já se nebudu koukat tak okna. Jo, já někdo tady už 2krát rozmlátil komp. To fakt, ty mlátíš do bráchy. Ten mlátí mě, ty vole. Kámo, to bych nechtěl. Je to prdeli, přijel do mě, tohle pičo. Bunda, nech mě. Sakra je po mně. Tak jo, já jsem si říkal, že to konečně možná ukončit, co? Takže... Lidi! Jestli se vám video líbilo, zanechte like, po případě odběr, my se s vámi loučíme a zatím čus! Čau! Hej.